Dobrý večer. Zbírám tady podpisy na petici pro podporu kandidatury Prahy pro nejbližší komunální volby. Dobrý večer. Zbírám tady podpisy na petici pro podporu kandidatury Prahy pro nejbližší komunální volby. Dobrý večer. Zbírám tady petici pro podporu kandidatury Prahy pro nejbližší komunální volby. Není to trestní tohle? Hele, to je petice a my nemáme jako tyhle ty volby vůbec jako se vnímají společně. A tady jsou volby, tady se takovýhle chce dívat nesmíte. To není politická agitace. My sbíráme petici. Vy tady mluvíte Praha sobě. To, a, jestli se to nazývá petici, neznamená vůbec nic. Ale my se neúčastníme těchto dvě předvolební koalice, jedna povolební vláda. To je cesta, po které nyní jde vítězná trojce ODS, Lidovců a TOP 09 plus dvojcí Starostů a Pirátů. Dohromady mají pohodlnou většinu. Volební systém, utvoření koalic a kroužkování totiž zcela přepsali skutečnou sílu stran. Nejviditelnější je to u Pirátů a Starostů. Tím silnějším od počátku byli Piráti, měli i více volitelných míst na kandidátkách. Voliči Starostů ale tak mocně kroužkovali, že nakonec 37 společných poslanců je 33 za Starosty a Piráti mají pouhá 4 místa ve sněmovně. A vláda se nesestavuje podle předvolebních přání, ale povolebního počtu poslanců. Se druhou nejvýznamnější silou kabinetu stanou Starostové, dále pak Lidovci a Topka. Je iluzí si myslet, že Piráti se 4 poslanci budou mít na vládu takový vliv, jaký před hlasováním očekávali. V podstatě se tak po volbách splní Fialovi jeho předvolební přání, aby vznikl silný čtyřblok právě se Starosty. Přestože pětice asi nakonec vydrží, Ivan Bartoš může zapomenout na post ministra vnitra, na Piráty zbude ve vládě asi něco výrazně méně důležitého. Nekonečné spory mezi občanskými demokraty a Piráty se prostě nebudou konat, protože čtyřka ODS, Starostů, Lidovců a TOP 09 má většinu i bez pirátských hlasů. V podstatě se tak po volbách splní Fialovi jeho předvolební přání, aby vznikl silný čtyřblok právě se Starosty. Přestože nový program vlády ještě neznáme, už nyní tak můžeme tipovat, že se v něm objeví zdaleka nejvíce pasáží z předvolebního programu Spolu, okořeněných starostenským důrazem na decentralizaci státu. Priority Pirátů poslouží jen jako šafrán, kterým se velmi zdrženlivě celý vládní program nakonec posype. Budou to vnímat voliči Pirátů, kteří přišli volit, jak se to říkali, jenom nekroužkovali, jako svým způsobem potras, protože oni chtěli tu stranu mít ve vládě. Já taky neříkám, že se to stane, je to možnost, protože početně 104 nebo 108 je v zásadě trochu už jedno. A je vidět, že Vít Rakušan se snaží vůči těm Pirátům chovat velmi velkoryse a říká, spolu jsme kandidovali, spolu budeme ve vládě nebo spolu budeme v opozici a že se bude snažit vyjednat pro ty Piráty nějaké důstojné podmínky. Jedna z možností například je, co říkala poslankyně Olga Richterová, Seznam zpráva, že oni budou třeba do vyjednávání s tím, že ona by mohla být ministryní práce a sociálních věcí. Takže byste byla ráda ministryní práce a sociálních věcí? Je to jedna z věcí, s kterými určitě půjdeme.